Tak vážený pěkný páteční podvečer, začínáme naprosto přesně. Já vás vítám na další sekci, kde vlastně naším prvním řečníkem bude pan Radek Obložil z firmy Oreco. Oreco je jedna z našich partnerských firm, já jsem velmi rád, protože s námi spolupracují. Jak Oreco, tak Oreco Labs, já nevím, jak je to členěno. Máme dokonce i vlastně něco jako průmyslový doktorát spolu, na kterém se podílí jeden kolega, rozjíždějí se na projektové praxe, za což jsem moc rád. Ale teď už nebudu obírat kolegu o čas, takže prosím. Díky moc, se toho teda pustím. První slide se objevil, super. Tak, já se jmenuji Radek, ta přednáška se jmenuje AI ve velkých informačních systémech. Budeme se bavit hlavně o tom, že když potřebujeme dostat AI do produkce, tak vytvoření modelu je jenom začátek a je to dost komplikovanější. Já jsem teda z části Oracle, která se jmenuje NetSuite. Ta byla pohlcena Oraclem asi 8 let zpět, ale ta firma je stále úspěšná jako dceřina Oracle. Já budu spoustu toho demonstrovat na projektu, na kterém jsem pracoval poslední roky, který se jmenuje Intelligent Recommendations, ale než se do toho pustím, tak něco málo k NetSuite, co je to hlavně za produkt. Tak je to cloudové firemní řešení, ve kterém se dělají daně, účetnictví, komunikace se zákazníky, je to všechno, co firma potřebuje. Já si z toho dělám vždycky legraci, že je to takový Netflix pro firmy, že firmy nám platí měsíčně nějaký peníze a pak dostanou za to pár účtů a můžou chodit spravovat svoji firmu. Část toho celého balíku je i řešení, je e-shopové řešení, e-commerce řešení. A ten hlavní produkt tam se jmenuje Sweet Commerce. A teoreticky by to mělo fungovat hned out of the box. Ta realita je trošku jiná, ale máme stovky tisíce zákazníků, kteří to používají. Podporuje to B2B, B2C, znamená mezi firmami i firma zákazník. A taky existuje mutace pro point of sale, což je software pro kamenné obchody. A teďka trošku o té funkcionalitě Intelligent Recommendations. V tom produktu Sweet Commerce se to manifestuje nějakým takovýmhle způsobem. Asi jste to všichni jste viděli něco podobného. Zákazníci, co si koupili také tohle a podobně nic, co byste nikdy neviděli. Máme přímo v tom systému NetSuite jde vyplňovat různé objednávky i mimo e-shop. Většinou teda ještě pořád třeba v USA často sedí nějaký prodejce s telefonem u toho systému, povídá se zákazníkem, tak tam má taky k dispozici ty inteligentní doporučení. Tohle je zavádějící titulek, protože než se podíváme, co je pod kapotou, tak si dáme malý refresher na to, na základy AI a rekomendačních systémů. Tady ten slide bych měl updateovat, aby tam byl screenshot z ChatGPT, ale s tím je tam Google. Asi všichni jste to někdy hledali, co je machine learning. Tady je trošku hierarchie pojmů, umělá inteligence, strojové učení a když do toho zapojíte neuronové sítě, tak s ním je další podmnožina, který se pak říká deep learning. Ty hlavní disciplíny strojového učení jsou, pokusím se to říct správně česky, ale nevím. Myslím, že je to učení s učitelem, učení bez učitele a učení se zpětnou vazbou. Dobře? Žádné protesty neslyším. Podíváme se na to učení s učitelem v rychlosti. Tam známe dopředu správné odpovědi, natrénujeme na ně model a pak, když někdo přijde s novými daty, které ten model ještě nikdy neviděl, tak můžeme říct, podle mého modelu bude ta odpověď taková a taková. Tady na tom obrázku máme nejjednodušší příklad, lineární regresor. Můžete si představit na ose
X třeba plochu domu a na ose Y jeho cenu, tak máte nějaký dataset, natrénujete svůj model, pak někdo přijde a řekne, můj dům má tolik a tolik metrů čtverečních, a vy řekne, podle mého modelu bude stát jeho tržní hodnota tolik a tolik. Tak to byla regrese, kde jsme hádali číslo v nějakém intervalu. Další hlavní disciplína je klasifikace, takže zase známe, že ten model místo toho, aby hádal číslo, tak hádá do jakého kbelíku, do jaké třídy patří daný vzorek a nádor, zhoubný, nezhoubný. To je trochu morbidní, ale morbidní je to často, protože ten nejznámější open source dataset, který se používá, se jmenuje Titanic. Ten spočívá v tom, že máte k dispozici pohlaví, číslo kabiny, věk a podobné feature o těch lidech a říkáte, umřel, neumřel, při potopení Titanicu. To odhadnout. Tak, jo, ještě teda samozřejmě ty přístupy se dají použít i v rekomendrech. Učení bez učitele. Tak tam nemáme žádné správné odpovědi dopředu. Na obrázku je algoritmus K-means, který se snaží najít hluky dat. Kromě segmentace a detekce z hluků dat se učení bez učitele používá v detekci anomálií, redukci dimenzí a přístupy z učení unsupervised learningu se dají často aplikovat v rekomendrech. To je takový keyword tady. Učení se zpětnou vazbou, tak máme agenta autonomního, vytvoříme mu prostředí, ve kterém se může pohybovat a dostávat pokuty nebo odměny za to, jak se chová, ho tam vypustíme a on se tam učí. To se používá hodně při vývoji her, ale třeba to určitě, je to určitě součást toho, co vyvíjí v Tesle Elon Musk, aby mu autíčka jezdili sami. A ty přístupy se dají použít v rekomendrech. Trochu k rekomendrům. Všichni jste se s tím setkali mockrát. Je to, proč sedíte hodiny u YouTube, u Netflixu, proč nakoupíte spoustu dalších věcí, které jste nevěděli, že chcete na Alze nebo na Amazonu. To se trošku týká i tohohle slajdu. Ono se na to dá podívat trochu víc pozitivně a říct, že to lidem pomáhá, což pomáhá ušetřit čas nebo najít ten správný obsah nebo produkt. A pak s tím negativním pohledem je to, jak jsem říkal. No. Hlavní dvě rodiny rekomendačních systémů jsou kolaborativní, filtrování a content-based, to znamená, tam se díváme na obsah. Tak kolaborativní filtrování, tam se zabýváme interakcemi mezi uživateli a obsahem nebo produktem. Využíváme tam často učení s učitelem a učení se zpětnou vazbou většinou. U content-based tam se koukáme na obsah, na většinou na to, co víme o našem obsahu, můžou být videa, nebo o našich produktech, popisy, názvy, obrázky a podobně. Často se tam dají aplikovat metody strojového učení bez učitele. A ještě abych to trošku updateoval, OpenAI používá rozhodně všechny tyhle přístupy k tomu, aby dali dohromady ChatGPT. takže často se používají kombinace. Tak, tím skončila první teoretická zajišťka. Tak já budu trošku vyprávět zase příběh o tom, jak jsme stavěli rekomendr. Začali jsme nějakýma experimentama a spoustou researche. Přitom jsme narazili tady na tenhle citát, co od té doby dávám do všech přednášek. Když chcete dostat do produkce nějaký research, tak si najděte baseline, o které všichni mluví, že ji porazili a pokuste si dostat do produkce.
Podle tohohle přístupu jsme první model, který jsme začali implementovat, se jmenuje Maticová faktorizace s implicitní odezvou. Velmi jednoduché. Vezmeme všechny naše uživatele a budeme reprezentovat jako řádky v té obří matici nalevo. Vezmeme všechny produkty nebo všechny obsah a ty budou reprezentovány sloupci. A pokud došlo k interakci mezi uživatelem a obsahem, tak si to poznačíme tady v té obří matici, která má rozměry počet uživatelů krát počet kusů obsahu nebo produktů. To jsou jenom vstupní data, pak dojde k tréninku toho modelu a z toho vypadnou dvě matice další. Jedna reprezentuje v redukovaném vektorovém prostoru uživatele a druhá ten obsah. Ten rozměr K, co tam vidíte u těch matic U a I, je řádově menší, než jsou rozměry té původní matice. No a samozřejmě faktorizace matic funguje jako faktorizace čísel. Číslo 15 můžete sfaktorizovat na 3 a 5 a pak vynásobit zpátky. Takže tohle je velmi, velmi, velmi podobné. Když vynásobíte zpátky ty dvě malé matice, tak dostanete něco, co se podobá té původní. Ale dochází tam nějaké kompresi, nějakému zobecnění a v tom redukovaném prostoru tak dostaneme informaci o tom, co se vlastně těm uživatelům líbí, jaké jsou nějaké latentní, získáme nějaké latentní informace o tom našem obsahu díky tomu můžeme doporučovat věci, které ten uživatel ještě nikdy neviděl. Je to teda z té rodiny kolaborativních algoritmů. Jak jsem říkal, model jsou ty dvě menší matice v tomhle případě. Jen tak mimochodem používáme alternating least squares většinou, protože to dobře škáluje na výpočet toho modelu. No, když máme ten model, tak dostat z něho nějaké ty doporučení je velmi jednoduché. Pokud chceme personalizované doporučení pro uživatele, tak vezmeme vektor, který máme reprezentovaný toho jednoho uživatele a vynásobíme ho s každým vektorem produktu, seřadíme podle největšího to největší a ty největší čísla jsou nejlepší doporučení. A takhle naivně by to doporučovalo to, co už ten uživatel koupil, takže to je potřeba vyfiltrovat vždycky. Ale je to překvapivé. Je to malinko lineární algebry. Co je ještě zajímavé, že v té latentní reprezentaci třeba těch produktů můžeme používat metriky podobnosti, překládám v hlavě, třeba kosinovou podobnost. A tím najdeme produkty, které jsou podobné tomu jednomu, na který se koukáme. Tak spousta lidí si myslí, že tohle je všechno, co je potřeba udělat, aby člověk dostal, doručil tu, říkáme value to customer, aby to byl hotový feature. No tak úplně není. A zase dáme si malou zajišťku, aby jsme přidali víc teoretických znalostí. Tak jak vzniká model? Vezmeme nápad, data, nakrmíme tím datového vědce, z něho on začne pracovat jako nějaký stavový automat tady, ve skutečnosti je to trošku jinak, zabývá se něčím, čem se říká engineering feature, vlastně tohle nebudu překládat, ty featurey se používají pro, ty featurey pak použije v modelu, vybere si nějaký trénovací algoritmus. Podle trénovacího algoritmu tím je dán typ modelu. Pak je potřeba dělat něco, čemu se říká ladění hyperparametru. Pak evaluuje do kolečka, anebo z něho vypadne teda model. Tak, co je to ten model? Spousta lidí
používá ten pojem model pro různé věci, někteří pro ten algoritmus, který ho trénuje, někteří pro tu samotnou datastrukturu. Já bych rád aspoň v rámci této přednášky používal to slovo model pro výsledek tady toho příběhu tradiční rodiny, kde data trénovací konfigurace se spolu se zdají v trénovacím algoritmu a vypadne z nich model. Tak zase pro kontext téhle přednášky bych rád použil výraz model deployment, nebudu překládat, což je teda ta datová struktura toho modelu a trochu toho kódu, který nám třeba v tom případě recommendru vrací ty doporučení, což je ta jednoduchá lineární algebra, tam byl ten Pythonový příklad, což je přesně na tomhle slajdu. Tak tohle by byl model deployment příklad pro ten matrix factorization algoritmus. Tak tím končí druhá zajišťka. Vrátíme se k tomu, jak dostat machine learning do produkce. Tak máme teda model deployment. Dáme ho do cloudu, řekneme tomu AI as a service a je po všem. Když máme e-shop, tak během toho jednoho dne, když máme velký e-shop, tak si tisíce lidí koupí tisíce produktů a tím pádem ten model, co jsme měli postavený na interakcích mezi uživateli a produkty, už je zase starý. Ale to se dá jednoduše vyřešit. Přidáme scheduler, budeme trénovat každý den, hotovo. Ještě to taky není tak jednoduchý. Za rok se nám může stát, že konfigurace už úplně není ono, protože ten náš e-shop byl strašně úspěšný. Najednou místo 50 věcí denně prodává 50 000 věcí denně. To nastavení modelu, se kterým jsme trénovali každý den, už vůbec nedává smysl. A pak zase pro kontext téhle přednášky můžeme zavést nový výraz PaaS. A to není věc, kam se chceme dostat teda. No a aby jsme si řekli, jak se tohle dá řešit, tak nás čeká další zajišťka do teorie. Tak bavili jsme se o tom, jak vzniká model. Teďka se budeme trochu bavit o těch částech evaluace a ladění hyperparametrů. Tak jak evaluovat model? Vezmeme nůž, rozřežeme dataset, na kterém trénujeme. Jedné části řekneme trénovací sada, druhé řekneme, že je to testovací sada. Pomocí trénovací sady natrénujeme model, pak si vezmeme testovací sadu, proženeme ji natrénovaným modelem. U trénovací sady známe správné odpovědi dopředu, ale porovnáváme s těmi, co nám dal model, který byl trénovan, přitom aniž by tyto data někdy viděl. A pak porovnáváme správné odpovědi, co známe a s tím, co říká model. V případě regrese, to je to, kde hledáme číslo, se koukáme většinou na to, jak je daleko ten odhad toho modelu od té správné odpovědi. U klasifikace se koukáme, jak často misklasifikuje nebo klasifikuje správně a na tom stavíme naše metriky. U rekomendru to ukradneme z klasifikace nebo z regrese podle toho, jestli odhadujeme třeba počet hvězdiček, co uživatel bude dá něčemu, to by byla regrese, anebo jestli něco koupí a to bychom zase kradli z klasifikace v tu chvíli. Já tady, abych ušetřil trochu času, tak tím se zabývat úplně nebudu. A jenom řeknu, že offline evaluace u rekomendru by měly, ale nemusí vždycky korelovat s tím, co se stane v produkci a je potřeba se koukat na reální data z produkce, jinak rekomendry zlepšovat úplně nejde bez toho. Click-through rate, lidi co kliknou na něco, co je doporučenýho, nebo konverze, že za to dokonce zaplatí. Trošku k hyperparametrům. Tak hyperparametry jsou parametry trénovacího algoritmu, který nám generuje model, nebo počítá model. U neuronových sítí to může být celá architektura, kolik máme skrytých vrstev a podobně. U většiny algoritmů je to počet iterací nebo epoch.
A těch příkladů je mnoho. U toho algoritmu, o kterém jsme se bavili, jsou hlavní, nebo hlavní hyperparametr je ten rozměr K, který mají společný ty dvě natrénované matice. A pak třeba počet iterací je většinou důležitý. No, většinou se hodí najít nejlepší kombinaci, nebo blízko optimální kombinaci. Teďka vám představím Cavemana, tak Caveman je takový náš maskot, vždycky, když se u nás v týmu uchýlíme k nějakému velmi jednoduchému řešení, tak tomu říkáme třeba Caveman Machine Learning, Caveman Hyperparameter Tuning a podobně. Tak Caveman by si sestrojil grid s předdefinovanýma hodnotama hyperparametru pro tu maticovou faktorizaci. Tak by si sedl k ohni a psal Python. Pro každou kombinaci by natrénoval model, evaluoval model a tím by získal nejlepší kombinaci. Což by v tom příkladu celý máme vedlo k víc než tisíci tréninkům a tisíci evaluacím, to ani ty evaluace nejsou levný, trénování už vůbec ne. A to ještě ten grid, co si tam předdefinoval, ještě nebyl úplně, má docela skoky mezi sebou a z toho jsou počítače smutný potom. No, co nebudu, já moc nepůjdu tady s tím dál, jenom bych vám rád řekl, že existují mnohem, mnohem lepší přístupy, než který používá Caveman. A je to důležitý, protože Cavemanovo řešení je strašně drahý a je potřeba to dělat levněji. Tak zpátky k tomu, jak dostat machine learning do produkce. Tak byli jsme tady. Přidáme k tomu optimizátor hyperparametru a teď už máme něco, co se skoro dá použít, velmi jednoduchého. A teď, co jsme, vzhledem k tomu všemu kontextu, jak jsme to aplikovali na NetSuite, ty problémy potřebujeme řešit, protože NetSuite má těch 37 000 firm, co ho používá. Každá firma má úplně jiný datasety. Ty datasety se ještě mění v čase. Takže nakonec modelový algoritmus bychom reprezentovali nějakou třídu takhle nějak. Jaký use case ten natrénovaný model potřebuje, to je docela důležitý, ale vynechám to. Eligibility, to je nějaká metoda, která se podívá na dataset našeho zákazníka, třeba řekne, jestli vůbec má smysl se pokoušet o nějaký machine learning. Nemá. Trénování a autotuning hyperparametrů jsme si popsali dobře. Takže pak to v praxi vypadá tak, že si náš zákazník tu funkcionalitu spustí, pokud má eligibilní dataset. Spustí se autotuning, který v průběhu času nastavuje, přenastavuje a zlepšuje konfiguraci trénování. Automaticky dochází pořád k tréninku a vzniká nový model často. No, a k čemu to vede z pohledu softwarového inženýra zhruba k tomuhle? To, že ta machine learningová část je minimální a je obalená ve spoustě normálního softwarového inženýringu a to je způsob, jak dostat machine learning do produkce. Abych to teda ukončil, tak věci, které dnes neprobíráme, nebudu probírat. A jinak teda u nás v týmu už rekomendr je trošku old news a věnujeme se spoustě jiným věcem. Ale ty rekomendry pořád zlepšujeme. No a to je poslední slide, takže vám díky za pozornost. Otázky asi nestihneme. Jo, máme. Aha, tak 5 minut na dotazy. Takže díky. Jak se s tomu trošku nějak kalkulovat na
Tak, co už je levné, je náhodná optimalizace. Takže můžeme střílet do prostoru, pamatovat si, co mělo nějaký výsledek. A pak třeba, aby jsme na tom neskysli, tak zapomínat postupně a mít sliding window. Tak to je jeden z přístupů, který jsme už použili, který je poměrně jednoduchý a levný. Takový standard je Bayesovská optimalizace, která se z začátku chová stejně jako random a pak začne být trochu lepší. A pak jsou ještě další věci, které máme teda přichystané, které zatím nepoužíváme, a to už je úplně state of the art a o tom nebudu. V CRM systému to je ten slide, o kterém jsem mluvil, že existuje ten americký sales representative na telefonu a někdo mu volá a on vyplňuje objednávku podle toho, kdo mu volá a co mu volá, a může se podívat, jaký jsou pro toho člověka, co mu volá, personalizované doporučení, buy again doporučení podle toho, co už má v objednávce a podobně. Zatím jistě takového nemáme. Všechny doporučení jsou pro zákazníky našich zákazníků. Zákazníků na cvíky. A můžete to ještě jednou teďka? Můžete dělat evoluční algoritmy na optimalizaci. Evoluční algoritmy. Se nám moc líbí a chtěli bychom s nimi experimentovat, a většinou podle research paperu jsem neviděl, že by úplně vyhrávali, co se týče ceny. Ale možná se akorát potřebuji dovzdělat. Pokud ne, tak asi děkujeme ještě jednou. Kdyby někoho napadla otázka, tak jsem z Oracle a máme tam stánek, já se tam budu postávat nějakou dobu ještě. Díky moc.